Dobrý den. Mladý pár zatím bez dětí, nebo starší pár už bez dětí, nebo i rodinu s dětmi by mohlo zajímat to, co se nachází právě tady, v ulici Španělova na Praze 6. Centrální místností kompletně zrekonstruovaného bytu 3+KK je obývací pokoj spojený s kuchyňským koutem. Oba provozy propojuje moderní kuchyňský ostrůvek, který je vybaven nadstandardním množstvím úložného prostoru, a to jak ze strany kuchyně, tak chytře i ze strany obývacího pokoje. Mimo jiné je doplněn o dominantní moderní digestor s indukcí. Obývací část je na daný prostor nadstandardně prostorná a propojená se zasklenou lodží orientovanou do klidného vnitrobloku. Další dva neprůchozí pokoje naleznete na druhé straně bytu, k nímž vede cesta přes společnou chodbu. Jeden z pokojů slouží jako ložnice, kde stojí za zmínku nábytek z masivu a postel s úložným prostorem. Druhý z pokojů byl z dřívějšího dětského pokoje předělán na šatnu s pracovnou. A takový pracovní stůl bych si nechala líbit i já. Centrální část bytu tvoří nadstandardně velká koupelna spojená s toaletou. A mě osobně nejvíce zaujal skutečně obrovský a precizně vybudovaný sprchový koup. Ať už se v tomto bytě rozhlédnete jakýmkoliv směrem, nenajdete zde nic nekvalitního ani poničeného. A čím je jiný? Kvalitní dřevěné podlahy, dřevěné obložky ve stejné barvě, italské obklady a dlažba, skleněné interiérové dveře zajíždějící do pouzdra, pracovní deska z umělého kamene Korian a velmi kvalitní spotřebiče typu AEG, Miele, Hansgrohe, Laufenpalas a další. Prostě tohleto stojí za prohlídku. Ačkoliv se jedná o panelákový byt, rozhodně budete mít chvílemi pocit, že jste spíše v rodinném domě než v bytě. A tento byt nechají majitelé kompletně vybavený. Na prohlídce se na vás těší Ivana Ráčková ze společnosti Řeším nemovitost.